Ahoj přátelé, já vás opět zdravím u dalšího videa. My jsme se po dlouhé době s Jirkou opět setkali a znova natáčíme další video pro vás. Jirka byl rok v Praze, takže nebyl vůbec čas na natáčení. Já jsem se věnoval svojí firmě, ani na začátku jsem si dokázal představit, co všechno to časově bude obnášet, dělat všecko v podstatě ve dvou lidech. A dneska jsme to všechno tak nějak zkompatibilizovali. Jirka je zpátky v Ústí. Já mám stále více času teď na to natáčení, takže jsme se vrátili na starou zatopenou retenční nádrž, kde jsme pro vás točili video ve váskách. Já v těch váskách chytám hodně rád, takže dneska si ukážeme znova, jak tady postupovat, jakou strategii vymyslím. Určitě se budu stěhovat tadyhle potom rybníce, aktuálně natáčení máme celý den. No a jestli něco chytneme, to je zase ve hvězdách. Připravím si podběrák, udělám si návazce, pojedu to dneska s minimálním krmením, spíš se budu soustředit na chytání opět na pop-up s troškou stick mixu v PVA a jak říkám, uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Takže jdeme na to. Tak montáže mám vyladěný, použil jsem stužený materiál Boom, klasický Jaroný rig, kde jsem dal na jeden prut jednu 15 mm plovku ananasovou, trošku plastického olůvka, aby mi to hezky pomalinku dosedálo na to dno. Na druhém prutě jsem použil Waftersku Smoke Squid, tohle je nástraha, která mi teď od začátku sezony nosí nádherný ryby, jak na řece Labi, tak i na stojákách. Trošičku jsem ji nadlehčil ještě korkem, aby byla ještě víc kriticky vyvážená k tomu nasátí. No a čemu se vyvarovat? Určitě buďte bezprostřední blízkosti prutu, nechoďte někam daleko, dotaženější brzda, okamžitý kontakt s rybou, abyste o ní nepřišli a aby ryba v podstatě v těch váskách nezůstala uvázaná. Já mám unikový montáže, že když ryba se zadrhne přes ty stromy, tak tohle to olovo odpadne, rybě zůstává potom jenom montáž, který se časem zbaví. Ale ani to nechci, takže budu fakt blízko u prutu a budeme čekat na první kontakt. Tak obě dvě svoje montáže jsem nahodil přesně tam, kam jsem potřeboval. Zhruba vždycky od toho břehu a od té vásky nějaký metr a půl. Každá z těch montáží mi spadla krásně na tvrdý dno. Za což jsem hrozně rád, to je na téhle vodě hodně zlomový, protože v podstatě je tady hodně toho uhelného sedimentu a to jako nechcete mít to v tomhle bordelu, který fakt smrdí, ta nástraha to do sebe může přijmout. Takže opravdu jsem trefil tvrdý místečka, za což jsem hodně rád a to bývá při tomhle lovu hodně zlomový. Teďko teda dotáhnul jsem brzdy, zvýšil jsem si citlivost na svých hlásičích, abych opravdu věděl o každém pohybu kolem mý montáže. No a teďko zase jenom čekat a doufat, že si něco splete, že nějaká ryba poplave kolem, jestli jsou tam napáskovaný v těch větvích, těžko říct, ale většinou to tak bývá. Takže jdeme čekat. No, tak hodinka a půl pryč. Já jsem přesvědčený, že jsem to měl opravdu v topkách, na skvělých místech. Ale v téhle oblasti, tady v té malé zátočince, která je druhou nejmenší tady na té vodě, tak nevidím žádný pohyb, žádnou aktivitu kaprů, čumím na to celou hodinu a půl. Neviděl jsem vůbec nic a v tuhle chvíli zvažuju teda to stěhování, jak jsem se zmiňoval na začátku. Takže já stáhnu proutky a přesuneme se o kousíček dál po tomhle revíru. Tak při stahování prvního prutu jsem zhruba na půli cesty brknul háčkem o tadyhle tu větívku. Už jsem myslel, že to jde do vásky, ale jak je to zetlilý, tak se to naštěstí ulomilo. No a máme tady montáž. Zřejmě rybáře, který nebyl u prutu moc blízko, podcenil to a
takhle to dopadá, no. Je to velká škoda takových montáží ve vodě. Není to nic moc dobrýho. Naštěstí háček je tady, broček, celá montáž, takže buď to byl špatný nához toho rybáře, anebo ta ryba, která se při záběru tomu rybáři zapetla do této větvičky, jak se té montáže zbavila. V tom jsou kapři ve váskách opravdoví mistři. Tak tohle to místo znám nejlíp. První nápoz do tvrdýho a teďko i tím druhým prutem, tvrdota. Takže jsem na tom vymláceném svahu, co jde z té mělčiny dolů. Jsem zhruba v půlce toho svahu, řekl bych tak 4-4,5 metru. Teď cítím, jak tou hloubkou protahávám ten vlasec, takže si ho pořádně došpunuju, aby bezprostředně při záběru byl ten kontakt s tou rybou okamžitej. A už cítím, že je to na max. Teď za to nepopotáhnout, dát to v klidu do vidlí a opět jsem s náhozem spokojený. No, zatím tady sedím na tom novém místě, další hoďku jak ta nána. A vzpomněl jsem si na dobrýho kamaráda, s kterým často jezdím k vodě. On se mi před měsícem zmiňoval o jedné vyloženě rybářské aplikaci. Ta aplikace se jmenuje Fish Surfing. No a já jsem si to teďko tady našel na telefonu. Úplně jednoduše jsem si to stáhnul z App Storeu. Úplně jednoduchá registrace, jsem přihlášený. A jako paráda, nestačím se divit. Mají tady v podstatě revíry, vy si na těch revírech tady najdete všeobecné podmínky. Je tady normálně rybářský bazárek. Je tady ubytování poblíž revíru. Jsou tady blogy, články rybářů. Takže bych řekl, jakože komplexní a super. Takže jestli budete chtít, založte si ji taky. Určitě tam najdete už můj profil, kam se budu snažit přidávat nějaké věci a jako za mě like. Super. No a teďko, jelikož tady sedím takhle pěkně dlouho, tak tam asi nandáme to PVAčko, uděláme si je, vyrobíme si je, namícháme si je ze stick mixu a uvidíme, jestli se ještě něco bude dít. Mám tady pro rok 2022, jsem udělal novinku, jejím stick mix. Mám ho ve třech variantách, Surprise, Smoke Squid a NFS. A já si teď trošku tohle stick mixu namíchám, zvlhčím ho goučkem, zvlhčuju ho samozřejmě i boostrama různýma podle situace. Dneska booster sebou nemám, takže použiju to go. My ho malinko zvlhčíme, on už se takhle zvlhčenej prodává, ale udělám si toho malinkatý množství. Udělám si 4 PVAčka, abych měl 2 do rezervy, když tak si můžeme přidělat. Takhle stříknu trošku go dovnitř. Zvlhčím to. Ještě víc. Použiju pěchovač z tubusu. Vždycky promíchat. A tím, že vlastně zvlhčím tenhle ten stick mix, tak mi to bude dělat pěkný, kompaktní, slaboučký PVAčka, který mají po každý stejný tvar, tím, že nejsou z toho takový nějaký, jak bych to řekl, ranečky nebo nějaký patvary z toho pevka, tak je to aerodynamičtější, je to lepší pro nához. No, uvidíme, jestli tato směs trošku vydráždí ty ryby. Já to určitě použiju na oba dva návazce. Krásně se mi ta směs už zvlhčuje, což je skvělý. Zkusíme konzistenci, paráda, drží při sobě. Takže teďko není nic jednoduššího, než to nacpat do tubusu. Ty PVAčka nebudu dělat moc velký, každopádně je dobrý je pěkně spěchovat. V té vodě to potom pěkně exploduje, potom co se to PVAčko rozpustí. No. Tím pěchovačem to takhle pěkně uhutním. Teď z toho vytlačím nádherný, tvrdý, kompaktní a aerodynamický špalíček.
Jeden uzlík. Druhý uzlík. Těsně k tomu prvnímu. Tak. Odstřihnu. A mám pěkný špalíček. Já nemůžu mluvit. Je uvázané, Jirko. Uvázal to. Je to tam uvázané. Je venku. Tak pojď, chlapče. Já jsem sadrnalinovaný. Malej padáček. A opravdu držím ho natvrdo. Chytám u pořádných stromů. Něco mi tam do toho brnklo, ale myslím si, že to nejhorší je za mnou. A ty ryby to tady hodně dobře znají. Už si to tady mydlí do dalších stromů. Takže pomalu couvat. Nejde, už je uvázaný zase. Sakra, to jsou nervy. Už jsem ho tam zase měl přes nějakou větvičku. Ale už druhý spod druhý jsem povolil, překlopil jsem třívku. Zhruba na 10 vteřin. Vyplatilo se to, ta ryba vždycky z toho vyjela. Už ji máme tady, nebude to žádný obr. Ale máme ho pod kontrolou, máme ho tady pod nohama, paráda. Dal jsem tam plovečku smoke squidu, na kterou jsem poslední dobou hodně zanevřel, říkám, píchnu to tam. Vyplatilo se mi to minulý víkend na Labi. No a pěkný šupináč. Máme krásného šupináče. Jo! Máme ho tam, skvělý. Super, super. Takže plovka. Bez pevka. Tady tam určitě dám a uvidíme, jestli to urychlí. Ale každopádně mi se splněná přestěhování mělo svůj smysl jako vždycky. A máme tady nádhernýho šupináče pro krátkou vycházku. Ještě jsem byl u těch prutů, protože věřím tomu, že bych tu rybu nedostal ven, kdybych byl někde dál. Tak jo, jdeme na něj. Takže olovo neodpadlo, ronírek je úplně v pořádku. Byla to boční závěska, už jsem pomalinku jakoby i přemýšlel, že tam dám helisafe, což je takovej doplněk na koncový montáž, kde vám to olovo odpadává. Takže skvělý, protáhnul jsem ho přes dvě vásky. Pokaždý jsem to vyřešil tím, že jsem fakt překlopil tu cívku na jednu růžovou plovku bez přidaného PVA. Takže tuhle plovečku bych se tam nebál klidně píchnout znova, tak akorát je už vymáčenější. No a tady máme odměnu. Šupinatýho bojovníčka. Tyhle ryby jsou odsaď hodně živý. Takže tohle je on. Typoval bych ho někde kolem 7 kilo. Ale zase na krátkou vycházku při natáčení. Myslím si, že super odměna. Tak a šup s ním do vody. Takže jeden prut už je zpátky ve vodě a teď jsem vyndal i ten druhý a vyzkoušíme, jestli tyhle ty atraktivní PVAčkový balíčky
nám přinesou tu rybu rychlejš, protože máme přikrmíno přímo u háčku a je tam i pachový signál. Takže teď uděláme takový test, jestli se další ryby dočkáme rychlejš. Těžko říct, jestli bude ještě další a myslím, že by se mohlo ještě zadařit. Tak šuptám s tím. Takže dnešní lov je u konce, já jsem spokojený nadmíru, první natáčení, vytáhnul jsem si dvě ryby. Jako zlomový vidím to, že jsme se přestěhovali, takže opět platilo pravidlo změna místa, ryba jistá. My jsme se šoupli kousíček do jiné části revíru a to se ukázalo jako zlomový. Každopádně, když budete mít nějaké otázečky ohledně montáže nebo čehokoliv jiného, zmiňte se mi dolů do komentářů a já se na vás těším u dalšího videa. Zatím ahoj!